Dobré ráno. Vítajte pri relácii Ranné čítanie písma v divočine. Dneska sa zameriame na list Jakubův. Písmo máme troška v češtine, takže hádam, aj by som išiel na to. Zkoušky a pokušení. Mějte z toho jen radost, moji bratří, když na vás přicházejí rozličné zkoušky. Vždyť víte, že osvědčíte-li se v nich, vaše víra povede k vytrvalosti. A vytrvalost ať je dovršena skutkem, abyste byli dokonalí a neporušení prosti všech nedostatků. Má-li kdo z vás nedostatek moudrosti, ať prosí Boha, který dává všem bez výhrad a bez výčitek a bude mu dána. Nechť však prosí s důvěrou a nic nepochybuje. Kdo pochybuje, je podoben mořské vlně, nebo jezerní vlně. Hnané a zmítané vichřicí, ať si takový člověk nemyslí, že od Pána něco dostane. Je to muž rozpolcený, nestálý ve všem, co činí. Bratr v nízkém postavení, ať s chloubou myslí na své vyvýšení a bohatý, ať myslí na své ponížení, vždyť pomine jako květ trávy. Vzejde slunce a svým žárem spálí trávu, květ odpadne a jeho krása zajde. Tak i boháč se vším svým shonem vezme za své.